Ty se díky tomu, co nových videa dneska skoukneme na Overwatch, jelikož jsem zapomněl mi v top openingu minulý týden říct, že pro zúčastnění do soutěží stačí dát do komentářů váš trade link, nic jiného. Tak si hoďte svůj trade link, uděláme o jeden teror. Night teror, jo. Mám testit. A. Tady ten Glock. Neste trackovej, jste trackovej si nechám. Minimalware a jste trackovej, je taky minimalware, no. Jo, tady dvě hezký zbraně. Z mýho profitu. No, to je takový velký, ne? Teoreticky je to Seš Factory New a můj je co? Bude minimalware. Kdo uvidí jako první můj týkl, tak vyhrává stovku, a i když žádnou nevyhraje. Jo, já používám tenhle. Minimalware taky. A mohli bychom, ne, že ne, udělat soutěžičku, do soutěžičku přidat ještě něco. Ne, necháme to zatím tady na těch dvou skinech, ať máme něco do zásoby. Kdyby náhodou jsem chtěl dělat nějaký speciální video, třeba nějaký trade-up, tak abych měl to trade-upovat. Takže jeden teror a tady Glock, dva výherci a meanwhile jdeme, jdeme na Overwatche, let's go, protože tohle je nápad dnešního videa. A jsem teprve dostal po týdnu poslední skin. A ten na Overwatch dáme tři mapy jiný než Office, takže jelikož máme Office hned jako první mapu, tak to skipuju automaticky, protože na Officeu se nestává, že byste neměli cheatera. Takže jdeme na dalšího. Pro mě mám teď tam Office. Příští mapa bude normální. No ne, nelžíte mi, že třetí mapa pro mě není Office. Že to fakt není tam podělaný Office. Kujva. Teď jsem to vycenzuroval rovnou. Nic nebudu vás zatírovat tady tím šumkou cheaterským a přesuneme se dál, no, protože I'm a good guy a jdeme dál. Třetí Office, proč ne? Jsem si z prdele vytáhl cenu svého inventáře všech skinů. Proč se mě zdá, že se mi zdražil nějak inventář? Jenom trošičku. A jo, tam jsou ty klíče. No, ty nejsou tradable, takže. A 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Takže o 50 eur. Míň. Takže tisíc, přesně tisícovka. Pičo. Se nějak zdražil inventář. Prostě WTF. A to nemám všechny ještě casey do toho vytány, jo, to mám jenom skiny. A v těch skinách mám ještě 20 nálepek skoro. Prostě. Co to je? Toto. Tohle je můj jeden z nejvíc lucky. tohle byl můj jeden z nejvíc lucky openingu na Hellcase. Teď ještě tady dělám ty dvě, mám taky z Hellcase. A tohle to jsem byl lucky jak svíňa. Prostě WTF. Jsem řekl, že Dust 2 nebudu otevírat o tom, že teda jednu, jo. A spadlo mě tohle.
A to se má ti úplně něco jedního. No a jdeme pokračovat v Overwatchích. Byl jenom takový bavsuvka mezi ofisy. O, 3-2 teď máme Mirage, Inferno byla sračka, Mirage bude co? Můžete mi říct, proč to vůbec dáváte takovýhle mrtký typek ještě ke všemu AFK, ještě mě to dáte ten. Řekni mi, že mám aspoň dost dlouhou dobu v tom videu. No, ano, dívám se. To, takže dáme ještě jednu, a už to mrdá, ještě jeden to, takže další odruhu, ale to je v... Já už mi zase kašla, piči. Viděli jste to taky, že to bylo na šikmo. A nebo víte co, já už nemůžu, já potřebuji odpočinek. Takže, jestli jste se dokoukali sem, nezapomeňte si napsat trading a vyhrajete jeden z těch skinů. Z těch dvou skinů. Jeden je tento, druhý je tento. Je to free money pro vás, takže rychle se napište a in meanwhile mějte se hezky a uvidíme se v pondělí. Zatím papa.